Dobrý. Dobrý, zdravím, šéfko. Se divíš, co mám dušu, že, v ruce? Dívám se, no. To se totiž teďko budou být taká speciální věc. Už jste to mohli vidět na internetu, Kajsi, jak se dává duša na konec výfuku. Taky tuningový prvek. Takže už máme nasazenou. Tak jsme si řekli, že to taky vyzkoušíme. Ano, řekli jsme si, že to teď vyzkoušíme. Hodně to mají v oblibě Poláci. Jo, tak je zdravíme. Je to tady kousek. Pojď se pán na to, já už to mám tady napisané. Takže pokud chceš mít vytuningovaný fajně výfuk, tak si na to normálně nasaď dušu z kola, ostříhnu to. Mm-hmm. Jo, pokud máš ale velký průměr, tak musíš zvolit hrubší dušu, takže si máš nějakého sjezdňáka, tak nebo kamoš, tak mu vytáhni dušu. Jo, konkrétně jo. Tohle je 24x1,75. Jo, je to z nějaké skladačky, nebo skladačky. Co to je, může to být BMX nějaká, ne? Ta bude širší, že? Jo. Takže jako dušu najdeš doma, fajně, dívej se, jak stojí. Nasadíš, my jsme tady trvali svorky, můžeš dělat ještě svorku, jedné odletí. No a udělal jsem to ještě takové dírky pro lepší, nevím co, odtok vzduchu. Sonda. Bude to mít lepší zvuk. Takže si to jde nastartovat, kdo to neskoušel, samozřejmě jste to nikdy neskoušeli, takže je to poprvé. A uvidíme, já myslím, že to bude příjemné. Krása. Takže, můžeme si to dát na diesla, na nafťák, jo, na benzín. A i na plyn. A i na plyn to můžeš dát. Jo. A na elektromobil? A ti to nejebne, co? Na elektromobil? Jo, na elektromobil tež. Elektromobil má výfuk. Tak to máš na řetěz. To se ti fajně zauzluje, víš, jak to máš řetěz. A počíš. Nebo na řeben? Nevím, to je jedno. Záleží, jak máš elektromobil. Tak se dívej. Jo. No, řekl bych, že bude problém v délce. Dávka nebo co? A jinak by se to dalo používat i jako test netěsnosti výfukové soustavy, protože jsem si tak jako všiml, že mi to fučí někde jinde. Aha. No vidíš, no, to je dobré, ne? Jo, je to takový tuning, za pár korun můžeme to zkusit střihnout ještě, co to znamená? Můžem, no. A co jsem si všiml? Jak jsem to tady vlastně, já jsem to zkoušel samozřejmě před tady tím videem, že, to je jasné. Jo. A všiml jsem si, jezdil jsem tady celé dopoledne a řekl bych, že pokud máš auto ze spotřebou nějakých 6 litrů, tak s tímhle se dostaneš na nějakých 4-5, takže si vlastně v minuse vrací ti to palivo. Super. No. A má to atest? Co z toho? Atest. Tak to má B-test. B-test. Jo, B-test. B-test, když tady takže dláček, tak ti dají normálně B-test. Tam se na to zeptaj. Řekneš, když chceš B-test. A co když s tím přejdu na technickou? Tak máš C-test. No. Teď je normálně. Dobré, ale teď to třeba nedělá nic. Nedělá to nic. Chceš být jak duše? Ani ne. Kdybyste chtěli někdo, napište nám a duše bude na střeše. Jo. Super. Maximální otáčky, tak těch 3000 myslím si, že bylo a zvuk je hodně pěkný. Super. To dobře vypadá. Ale asi jsme zvolili špatný průměr. Co, špatné počasí. Co kdybychom to ještě nastřihli, udělali tam takové vlasečky? No, můžeme zkusit nastřihnout, ale je to štipnout, ne? Tipni to, ať se neudusíš. To nevadí. Ja. Takže tak to normálně pěkně pampeliška se ti vytvoří a zkusíme, co to zrobíte. Myslím si, že vůbec nic. To je zase, to je zase zbytečné video. Jo. Máme rádi. Dobré, dobré. No tak zkus to, ale to podle mě nebude nic dělat. Duša se kutáří. No, je to blbost. Čeče, těm Polákům to nějak lépe funguje. Ne, to nevadí. Co bychom to zkusili na bujka? Ne, široký průměr mám. Kurva, všecko jde. No, můžu se nasadit. Zkusíme. Takže já to sundám. Máme pauzu, chviličku technickou. Jo. Hotovo. Hotové, máme nasazené, brašno nasadil, šikovné ruce má, ale je třeba to radši pojistit takovou železnou sponu. Velký tlak. Je, dívej, pozdrav, chlavočka. Častinci. Fajný. Kamoš. Jdem na to. Pavu, nelekni se. No, spadne za jízdy.
dneska na volnoběh příjemné. No evidentně se to hodí víc na benzínové motory. No, já ti odpověděl, že učí, já ti pěkně pleska. No, baví, že jo. Nesine. No, takže na ten benzín a spíš nějaké dvě šestky, asi zní to lepší, než jo. A ještě zkusíme V8 duální výfuky. V8 dva výfuky. Co to udělá? Je to fajn. Nasazené na V8, rozumíš? Lajoše. Zkusíme to, jak to funguje na duále, ale větším obsahu. Stačí jenom otočit klíčkem. Ale ní. A na bojku to bylo lepší asi. Asi stačí na jednu výfuku. Takže no. Jestli chceš mít fajnou dušu na jednu výfuku, tak si ho nasáď, vyzkoušej a jezdí. Chce to větší obsah. Chce to větší obsah a uvidíš i úspora paliva, ne, vlastně úspora paliva je jenom u toho nižšího obsahu. Tady ti to přidává. No rozumíš, jo. Takže to je tak všechno. Dobré, no. Musíš přihodit kola na vektře a já pojedu na běh. Všeho zvědějte si, zdar. Čest. Bez duše to je fajné.